Můžeš si jít zkusit jít pravdě. AKčka na midu, Matrix MK. Ani máš jenom uspat. Šmar, já jsem si dohodil. Dobře. Nice. OK, máme oddshoty, jebe ti. Optimistic cynic shit. Ho got a hell of a grip. There's never a problem. These fellows are gonna regret waking up this morning. Laying down smoke. Grenade. Dva hell. Oj oj, na midu. Lol. A smoke on mid. Ok, něco na banánu. Deploying flashbang. Kde? Hej, mám bombu. Bomba A. Mám bombu na sebe. Deploying flashbang. Deploying flashbang. Mám chtěl svojí mi tady otevřit. Kalinka, no. Já jsem umířil na hlavu. Lukáš, ty běž měří na hlavu? Jenom, že jsem to u no právě na... asi moc ne. Kalinka, držu. A obra, mám 10, to je 18. No tak mám 3. Utěkaj. No, já do... To bylo vedle hlavy. Já vím. Ještě aj do draku dostanem granát. Aaaa, odčo? To je smoke? Ty polo, jak to má, jak svetlo. Ten tak, prostě plesk, pojďu ty. Hele, lanky, jedno AK, co na mě. Můžete jít někdo do draku, prosím? Ne. Ty mi skočuje. To je pozička, tak on zůstane špíla. Pojď do dropu, zůstaň tam. A pomoc mi, vole. No já tu jsem. Ty pičo. No fucking chance. A vidím. Už stonu. My chef in práce and I have some Mercedes, you know, and I'm so glad to see you with this fucking Škodovka, because I think I'm better than you, because I fucked my boss. Meg versus Snake. OK, mám odčot, ale. Ne. To je to zajímalo. A vy víte kde? Nevím. Já mám úplně na hovno. Spory jsou čistý. Banka, běž, rychle. Ne, musíš. Já jsem nějak kdyby chodil ve vodě, no. To bylo. Zastřel ho. Zastřel ho, kafíra. Ty jsi idiot, vole, do čuráku. Ah,
user in your channel was banned from the server. User Hardcore, chle! Dobrý, dobrý. Prosím! Otče, tam vidím, otče.